Dobrý den, vážení diváci, posluchači, přátelé a čtenáři. Dovolte mi, abych vás seznámil s tím, že právě vychází nové číslo časopisu Ve hvězdách pod pořadovým číslem 111 na listopad a prosinec roku 2022. Než vám ale něco v krátkosti řeknu k jeho obsahu, chci vás poprosit, požádat, zda byste podpořili naši činnost jakoukoliv finanční částkou v jakékoliv výši, protože je to v současnosti, dá se říct, nezbytné k tomu, abychom mohli dál fungovat. A kdo by si chtěl zapsat číslo účtu u FIO banky, tak prosím, poslouchejte. Číslo účtu je 26 01 85 14 75 a za lomítkem je 20 10. Ze srdce děkujeme za jakýkoliv váš příspěvek. A teď už mi dovolte, abych vás alespoň v krátkosti seznámil s tím, co nové číslo časopisu Ve hvězdách přináší. Hned na úvod v něm píše náš milý host a pravidelný přispěvatel, pan doktor Josef Staněk z Brna, známý to filozof, jasnovidec, léčitel a spisovatel, který polemizuje nad tím, co až doposud vedlo k zániku vyspělých civilizací na Zemi. O současné civilizaci mimo jiné tvrdí, že jsou její elity v úpadku, mají za současný vývoj na planetě velkou zodpovědnost a využívají ke svým cílům slabomyslnosti davu, tedy nás, prostých lidí dole. Takže koho toto téma zajímá, pan doktor Staněk ho poměrně obsáhle na několika stranách rozebírá. A kdo je tak nějak trošku národovecky naladěn, myslí to s naší zemí dobře, tak toho jistě zaujme příspěvek pana Karla Kříže, což je umělecký zpracovatel dřeva a jeden ze spoluzakladatelů české konference pod názvem, že můžeme se reinkarnovat do horších poměrů, kde přirovnává evoluční vývoj stromů k evolučnímu vývoji naší společnosti a vypichuje některé věci, jak třeba stromy se dokáží bránit proti tomu, co jim vadí a škodí, a naopak my jako společnost, v čem zůstáváme laxní a nereagujeme na vnější podněty a necháváme si ledas co líbit. A pan Karel Kříž nás ve svém příspěvku nabádá k tomu, abychom zaujali jasný postoj k nynějšímu dění a nezapomněli na své kořeny a vrátili se k ním, protože se jednou můžeme reinkarnovat do ještě horších poměrů, než jsme nyní. Po delším čase k nám opět přispěla svým materiálem astroložka a terapeutka paní Helena Heclová, která konstatuje, že se svět nachází v období turbulentního vývoje a proto je třeba na sobě pracovat a probudit se. Kdo by chtěl vědět, jak má se sebou pracovat, najde v tomto materiálu návod k tomu, jak se zbavit všech negací kolem, jak se začít sdružovat a posunout evoluci skrze kolektivní záměry, tak, jak to po nás vesmír žádá. Takže kdo by chtěl vidět víc, paní Helena Heclová mu napoví. Hodně zajímavý článek nebo rozhovor se mnou pořídila jasnovidka a spisovatelka paní Stanislava Boušková na téma Mezi duchy a námi živými existuje telepatické propojení. A jak už název napovídá, bude to o tom, že existuje svět duchů, existují paralelní světy, v nich se dá pohybovat a jak se do nich dostat, takže koho toto téma zajímá, Stanislava Boušková na to dává jasné odpovědi tak, jak to sama ze své pozice jasnovidky vidí. Bohužel, je tu, říkám bohužel, ano, je tu další vize pana Krištofa Jackovského z Polska. Je to parapsycholog a jasnovidec s velkým renomé, které přesahuje rámec jeho země a v podstatě je známý v celé Evropě.
a ta jeho další vize může leckoho šokovat v tom, že v ní popisuje prohlubující se chaos ve společnosti, který se dotkne nás všech a je záměrně nebo má být záměrně vyvoláván skrytými elitami. Na co nejvíce upozorňuje je hrozba nestability bank a mediální hrozby, protože kdo jiný dnes ovlivňuje veřejné mínění ve společnosti a kdo jiný než většina a masa lidí poslouchá mainstreamová média a nechá se jimi manipulovat, nechá se zahnat do kouta strachem a pochybnostmi. Takže pan Jackovský k tomu dává na dvou stranách u nás jasnou odpověď. Velice sympatický rozbor společnosti přináší lékař, celostní lékař a rehabilitační lékař pan doktor Jan Hnízdil, který uvádí nebo spojuje takové paralely mezi nemocí jednoho organismu a celé společnosti a konstatuje, že sedíme na Titaniku, jenom nechceme vidět, že se s námi potápí. Takže to jsou takové hlavní materiály. Já sám se rozebírám ve svém příspěvku úvodním, nebo dávám na zvážení, jestli se máme vydat dál cestou revoluce nebo postupnou evolucí, tak jak by to asi mělo být, nebo mělo být. Pan doktor Staněk tomu říká, že krvavé revoluce nevedou k cíli, takže si na to můžeme odpovědět snadno sami. Kdo se cítí bezradný v těchto dnech, neví si rady sám se sebou, cítí se nesvůj, tak je tady takový jednoduchý návod od psychoterapeuta pana Jiřího Hamerského pod názvem Desatero pro přežití v této době, kde si můžete přečíst a zamyslet se nad tím, co děláme nebo neděláme špatně, dobře pro sebe. Hodně se teď řeší taková ta samostatnost, jak energetická, tak i potravinová. Paní Klára Švecová Šisl nám k tomu podala pěkný materiál, jak uchovávat potraviny během zimy a co všechno si lze připravit do zásoby, aby nám to vydrželo a nejen to, ale aby nám to i pomáhalo. Jsou tady další jednoduché návody, jak a čím snížit horečku od paní Jany Burgrové. Proč jsou nejvíce ohroženy plíce v listopadu a jakou pomoc jim poskytnout, na to nám odpoví tradiční bylinkářka paní Hana Pinková. A samozřejmě nechybí tady předpovědi na listopad, prosinec, ať už z pohledu astrologického, vhledu do energií, či z pohledu tarotu od paní Marie Vítové Plášilové. Takže kdo si chcete pořídit náš časopis, koupit, tak ho máte možnost právě teď sehnat na stáncích poštovní novinové služby za částku 60 korun. Na Slovensku je to za 2,90 eura. A kdo by chtěl mít jistotu toho, aby měl časopis po každé po ruce, protože ne všude se prodáváme a není v našich silách obsadit 75 000 trafik v České republice, tak si může časopis předplatit na lince, kterou obsluhuje moje manželka Jitka Zahrádková, a to na čísle 777 157 435 nebo na e-mailu info@astrolife, píše se to astrolife.cz. Roční předplatné vás vyjde na 300 korun a na 2 roky na 600 korun. Pro Slováky mám další vzkaz, že si časopis mohou objednat na telefonních číslech 249 893 566 anebo 800 188 826 anebo na e-mailu objednávky@ipredplatne.sk. Milí přátelé, kamarádi a čtenáři,
Děkuji vám za pozornost, zůstaňte nám i nadále věrní a my se budeme snažit vás nesklamat, pokud to jenom bude v našich silách. Mějte se krásně a opatrujte se v těchto těžkých časech. Roman Zahrádka.